Dámy a pánové, naším dalším hostem je Iva Rose. Paní Iva Rose je k představení jednoduchýmu trošku komplikovaná, protože toho dělá víc, ale dá se říct novinářka, spisovatelka, tak, absolventka Kolumbijské univerzity, což je důležitý. Kdo to nevíte, to je jedna asi z pěti nejlepších univerzit na světě. Tam jste studovala žurnalistiku? Ano. Jo. Pracovala v takových denících novinách jako New York Times, jo? Tam jsem začala pracovat ještě ve škole, no. Po škole? Ve škole. A ještě. Pak třeba kde? Newsweeku, v americké edici, no. Pak jsem byla sloupkařka pro Global Post, což je takový server zahraničních zpráv. No ale pak jste taky, kromě teda těch předních médií, se vydala do světa, že jo? Mm-hmm. A projela jste ku světa. Jezdila jste, dá se říct, v té nebezpečné části světa? Dlouho? Ano, to jezdíte pořád? Pořád jezdím, ano. Někde jsem četl, že jste si dala práci a sečetla jste si země, v kterých jste byla, že jich bylo? No, asi tak před 2 nebo 3 lety jsem to udělala, to bylo tenkrát asi 80, takže 80. Teď to bude asi už možná ke 100, no. Teď už to nepočítá. Tady máme nějaké fotky z vašich cest, které jsou zajímavé. Tak třeba tohle, jestli byste mohla říct, kde to je a no, co to je. To je v Kábulu. Ta jsem byla na svatbě, jsem se dostala na jednu svatbu v Kábulu. Vy jste dělala takovou sérii svadeb, že jo? Já jsem dělala, ano. A přesně tak. Já jsem pracovala na takovém projektu právě pro tu, ještě když jsem byla na té Kolumbijské univerzitě. Od té doby na tom vlastně pracuji. Doufám, že tu knížku někdy dopíšu, ale... A to je věnovaný svatbám? A ta je věnovaná svatebním vlastně manželským rituálům v různých zemích světa. No a tohleto? Tak tohle bylo v Indii. To je v Dili. To je taky na svatbě? Taky na svatbě. To on si bral tuhle? On si vzal, no, ne, mě to. Ne, já jsem se tam jenom snažila. Ne, ale on si bral tuhle jako, a to bylo úplně jako normální? Co, či myslíte? No ne, tak se na něj podívejte. No tak, tomu dohodili rodiče, že jo? Že ona si ho vzala jako. No tak měli ono dobrý asi. Ono teda tady má nějaký taky na nebe vzetí nebo co, ale to se dá sundat tohle, ne? To se dá sundat, přesně jo, tak. To má jenom ozdobu, ale on to nesundá tohle už tam. Tak třeba je zase bohatý, no. Tak. Jo, takže nebo má dobrý horoskop. Nebo má dobrý horoskop, to stačí? Aha. Prosím vás, tohle je taky svatba, tam už se vůbec nevyznám ani v pohlavích. Veprostřed to jsem já. No vás jsem poznal jedinou. A pak jsem jenom župany, vidí. No, jako, to bylo... Ne, tohle bude dáma asi. Přesně tak. A tohle je její manžel? To je její manžel, ano. A to nebo hodně starší? Ne, to on je jenom takový, on už toho má hodně za sebou. Dobře, hodně za sebou, a kolik mu je? Jako... No, tak, nevím. Vypadá, že to má za sebou třeba. Tak na 200 let. Tak... No, a to byla taky svatba na Kilimandžáru. Na Kilimandžáru. Mm-hmm, to bylo nahoře, no. Tam bohužel ta nevěsta byla trošku už zdevastovaná na tom vrcholu. Ono to... No tak je ohromný, že tam došla, že jo. Ale je to zajímavé, já bych se šel spíš na Kilimandžáru rozvést, než se tam jako... No, tak oni k tomu měli nakročeno tam už, jo, jako, no. Jako během té cesty. A hlavně tam... během té cesty zpátky. A prosím vás, a tady už vůbec nemám přehled. Co tenhle hrdopíšek tady? O co bude, jako? Tak musíte předvést, co máte, no, než si vás někdo vezme, že jo? To je tam zvyk takový. Takový zvyk. Proto já tam nejezdím, no. Ale to je taky svatba? Taky svatba. A tam si bere kdo koho? Ty dva, kteří jsou vedle mě, tak to jsou ty svatebčané. Tohle jsou svatebčané. Hmm. A co jemu se jako stalo, nebo? Jak to myslíte s tím? Tak oni takhle vlastně tady... A kde to je, jsme neřekli? To je Papua. To je Papua. Aha. To je vlastně u jednoho. Ale tam bych nechtěl žít. No, je to tam trošku takový... Ne, a kvůli takhle zmáští, jako... Zmáští, no. No, tak zase byste tam mohli mít velký úspěch, jo? Oni jsou takový jako... Jo, mě by šlo hlavně o to se v klidu vyčůrat asi, ale... tohle máme kde? Tohle bylo v Tanzánii. V Tanzánii, mm-hmm. Takže to máme zase nevěsta. To bylo... Ano, ano. Aha, mm-hmm. A ženích.
aby jsme nebyli jenom u toho, tak co je kuriozní, vy jste tady se pustila taky, vy máte ráda tyhle ty seriálové projekty, bych řekl, jako chystáte ty svatby, tak tady jste udělala ten svůj projekt Rande. A tady jsem vám donesla knížku. No to jste hodná, to mě zaujalo. Ale to se mně zdá opravdu výborný. A můžem to trošku vysvětlit lidem. Vy jste si prostě usmyslela, že za měsíc si uděláte na každý den jedno rande, čili na měsíc o 31 dnech, že si sjednáte 31 rande. Vyhlásila jste to všude, nebo jak jste popsala někde, na Facebooku, i spolužákům na univerzitu všude. A teď jste čekala, jestli to jako obsadíte, ten diář, nebo jak to proběhlo? No, takhle, jak to říkáte. Jak to říká? A teď se začali hlásit zájemci teda? Začali se hlásit zájemci a já jsem je začala teda jim dávat ty termíny v tom měsíci. Pardon, a to bylo stanovený, že teda ti, co mají zájem, se vám mají ozvat, že si domluvíte termín a ten termín toho rande byl jenom kalendářní den, anebo je počet hodin, jako co bude trvat to rande? Tak já jsem na všechny si chtěla nechat, abych na ně měla aspoň pár hodin, několik hodin, no, aby to nebylo takový, že se sejdeme na 20 minut. No bodej. Takže jo, jsem jim všem chtěla věnovat aspoň ty 2-3 hodiny. Na konci toho měsíce už to samozřejmě bylo těžší, že jo. Poměrně náročný, že jo. No čili vy jste vlastně za měsíc teda poznala 31 mužů při takovým rande, který jste? 30 mužů a jednu ženu. Jo, vy jste to dělala jako kompletně. No, já jsem si říkala, v mém věku já už nemůžu ztrácet čas, jakože nějak jsem... Jo, je dobrý poznat všechno. No, jo. No. A aby člověk taky náhodou něco nezmeškal, že jo? No, nám se vlastně tam pozorovat taky nějaký rozdíly. Jsou tam rozdíly, to je moje oblíbená studijní práce, muži z Česka a muži ze světa? No samozřejmě, to jsou obrovský rozdíly. Obrovský, jo? No. V jakém smyslu? No tak, já jsem dlouho žila v New Yorku, já jsem dlouho žila v cizině, 10 let vlastně. Žila 10 let, jo? Takže tam já jsem byla zvyklá, že tam existovala taková celá generace třicátníků, kteří jsou single. Ano. Nebo prostě, že se ty lidi opravdu žení a vdávají až pozdě. Ano. A to tady vůbec neexistuje. Takže to mě překvapilo. No tady ty, protože... co jsou v těchto letech single, jsou celoživotně single potom. Takže už jsou single. A ti, co nejsou single... Nemají celkem důvod k oslavám, jako no. No, to jsem tak nějak zjistila. Ale potom ty, co nejsou single, tak vlastně jako je tady takový ten fenomén toho, že oni si jako ty nové vztahy hledají paralelně. Jo, že jako kdyby se hledali práci, že jo? Jste jako v jedné, ale už jako, že jo? No tak to víte, nevíde to tak, aby měl něco a... No právě, no. To mě trošku nezapadalo do toho konceptu mýho, té knížky, jo? Protože opravdu těch single lidí v mém věku tady moc není, no. Takže jsem musela právě šáhnout do těch mladších. Hodně. Takže jste hrábla do těch mladších potom, jo. No dobře, ale ještě vy říkáte, že to je rozdíl velký, ty český muži a ty zahraniční a ta generace single, nebo ta kategorie single. No ale já myslel, jestli tam je jiný způsob té konverzace, jste měla pocit, nebo toho tak, vedení rozhovoru. Já myslím, že obecně, samozřejmě, nechtěla bych úplně zobecňovat, ale obecně je to tak, že čeští muži na těch rande bývají takový pasivnější, že oni vlastně nechají tu ženu, aby to rozehrálo. Jo, on je rád, že tam došel vůbec. Přesně tak. A jak roky? No. Ach, tady mě máš, no. No, jako byste tam byl. Jo, takhle jo. Tak co potřebuješ, no. No. Opravdu? Je no to tak takový, někdy. Ne, úplně, ale jako měla jste se takový... Trošku, no. Takže že jsou pasivní, to je důležitá informace pro ně právě. Jsou trošku takový pasivní a že nejsou zvyklí ty ženy tak dobývat, protože přece jenom, jak už tady zaznělo, že ti muži to tady vždycky měli, co se týče žen, docela jednoduchý. V tom, jak jich je tady hodně, že jo? A... No jde to, no. No, není to... No tak, jo, v New Yorku jste měla pocit, že žen málo? No, tak... Takových těch žen, se kterými já bych třeba chtěla chodit jako muž, asi no. Jo. No dobře, to vy, ale no, jako myslím... Tam je žen dost. Tak jste vybíravá, třeba taková neskromná. To je pravda. No a takhle, byl tam nějaký takový člověk, který vám skutečně nějak zasáhl trošku vás, sexy v rámci toho seznámení? No, právě, že jich tam bylo víc, jak říkám. Takhle, no. Ale ono nás každý zasáhne trošku jinde a to je právě ten problém. No tak... nemusí, pokud to nezjistějí. No. Naučíte se tu českou paralelku.
To je jediný řešení. Proto ty chlapi u nás do toho jdou hned, aby nebyly problémy. Máte nějaký tip pro mě teda, jak byste to... Prosím vás, vy jste měla 31 randy a ode mě byste chtěla ty. No tak vy jste muž, jo, já doufám, že z vás získám nějaký takový jako cený intel, no, který... To vůbec, já tady tohle zhltnu sám našponovaný. Co se dělo, hele, a vy byste chtěla tipy ode mě, krasavec Nuno. To je právě... Portugalec žijící v Lucemburku dělá něco v EU, ale nevím co. Jo, vy to máte hodně rozjetý. Ale ono stačí se podívat do obsahu, koukám. To byl právě Zajíček na zim. No. Zajíček na zim. No, to byl jeden z těch. A vy se tak tváříte, jak kdyby se mu něco stalo? No, ne, já mám o ně takový, o tyhle mladší kluky jsem měla trošku strach, no. Aby se jim něco s váma nestalo? No, tak oni jsou ještě takový. I když ten měl našlápnuto dobře na svůj vlastní projekt randící, takže dobrý, ten... Duo Obr František a Holkoleb Shinzo. No. Holkoleb. To byl pes jeho. Renesanční Honza. Kdo to byl? Ten by se vám líbil. Jo, nevím. No, pravý Holanďa, neviditelný Jarda. To mě baví. Neviditelný Jarda, jo? No, on nepřišel totiž na to rande. Mazané Jarda, jo? Tým s názorem na všechno. To mě leze na nervy. Vám asi jaký, ne? No, já už jsem byla jednou vdaná a právě můj manžel byl takový trošku, že věděl, všechno. Takhle všechno, tak já už se právě snažím tomu vyvarovat teď, no. Tady je Lí přijímající identitu Batolete. Tam bylo pozoruhodně hodně mužů, kteří, když už měli děti z bývalých vztahů, tak oni si na ty profilovky dávali fotky těch dětí svých. No, to dává najevo, jak je dobrý člověk, jako, že má rád své děti. Jo, takhle. To jsem takhle nepochopila, no. Já jsem si právě říkala, proč to dělají, že to... Protože, že jo, potom taky zjišťuje, jestli se k ním nepřihlásí někdo jiný, ale... Mně to totiž přišlo hrozně bizarní si jako s někým domlouvat rande, jo, když se s ním píšete fotky, a tam pořád mluvíte jako s tím Batoletem, jo? Jak tam vyskakuje ta fotka na vás, je to divný. Chrastítka, takový, je to divný, to máte pravdu. Je to trošku divný, no. Se mu to motá nějak do sebe a řekla jste mu to, co s tím blbne, jako? No, on si to přečte v té knížce, no. Jo, takhle. To bude vy budete mít možná nějaký návštěvy ještě. Láskyplný Jonas. Vždycky, když vám to jméno řeknu, vy máte výraz, jak kdyby zemřel ten člověk. Takový jako padl. Ne, teda zrovna ne. Jonas, k tomu mám opravdu jako zvláštní pouto, takže... Dobře, takže tam je tak to přeskočíme. To přeskočíme. Tady pohodář Clyde, to už máte od GT, ne? No, toho už, to vidíte, toho už si skoro ani nepamatuju. Nepamatuju, jsem tušil. Ne, pohoda, ty seš terej, no. No, tady ke konci už to bylo takový... Jo, už se to vleklo. Už se to, už prostě se mě pletly dohromady a všechny ty příběhy a čo, odkud ty seš a tak. Provokatérka Sabina, to byla ta jedna ženská. To byla ta žena. Mm. Jaký ta na vás udělala dojem? No, tak... Sabina, já jsem ji už trošku znala přes jednoho svého kamaráda. Takže já jsem věděla tak trošku, do čeho jdu. A dobrý na mě udělala dojem, akorát prostě jsem si uvědomila, že asi ty ženy nejsou úplně pro mě, no. Takhle jako dlouhodobě. Jako dlouhodobě, ne krátkodobě? No. By to jako šlo, jo? No, tak asi se cítí spousta mužů taky, že jo, ale... Máte pravdu. No. Řada žen, kde člověk cítí, že to není dlouhodobě možný. No a pak tady teda máme normální Nate, nebo na to, slavný Charles a šachista Dan. Mm. A on je ten podtitul vlastně výstižnej aneb měsíc lásky s nepřetržitou kocovinou v zádech. To bylo do slova a do písmene, tak jak to bylo. Ale ještě bychom taky měli říct, vy jste překonala asi v 29 letech, nebo v kolika vám diagnostikovali rakovinu, že jo? Takže teď bych asi měla říct, že nepiju.
Nepiju. Ne, to byste neměla říct, ale o to bych řekl, že je to jaksi i poučnější. To randění, myslíte? No vůbec. Já myslím, tak asi vám to trošku změnilo pohled na život v některých věcech, ne? No to určitě. Bylo to... No hlavně už jsem přestala dělat takové ty věci, které se ode mě očekávaly, no. Že teď já už si dělám jenom ty věci, které chci, no. No. Takže... Tak tady si myslím, že jste si zároveň dělal docela hezky. Chystáte něco podobného ještě? Nebo to budete dělat každoročně, že byste tady dala vždycky jenom roční? Krande 2016 a příští rok vydala další. Já myslím, že už bych to asi nepřežila, to udělat po druhý. Takže teď... Ne, já teď chystám novou věc a to je, že budu chodit v Praze teď měsíc v hidžábu. S šátkem. Tak to chci... Přeju vám, abyste to přežila. No. Na randění to nebude asi. Moc, na randění, no, může se vám někdo ozvat, ale budete mít zaražený vycházky. Ale je to odvážný počin. A... Já myslím, že ne, že to zase nebude tak hrozný. No nevím, no možná... No a vy to taky popíšete pak, ne? No záleží, jestli bude co popisovat, no. Jestli... To se spolehněte, že třeba bude. Přežiju jenom 18 hodin, tak z toho ne, asi... Ne, to bude co popisovat. O tom jsem přesvědčený. To bude, ne, nebude to jako rande, ale bude to dobrý. A mimo jiné, já jsem si kousek čet, jenom co jsem tak dostal z toho Budivek a myslím si, že píšete výborně, aspoň mě to tak... Na mě to tak působilo. Tak děkuju moc krát. Iva Rose! Prosím vás, vám tam dochází krauzináda? Já myslím... To se nedivím, to je tak dobrý pití, že... Jdu pro dvě. Jdete pro dvě, vy jste se nějak osmělil, hele. Už ten tón je úplně jiný. Jdu pro dvě. Jo, jste roztančenej. Jsem do toho dáváte vodku, ne? Prosím vás, kdybyste chvilku ještě vydrželi, máme ještě jednoho hosta, ano?